Dobrý den, Tvaruškovi. Dobrý den. Dobrý den. Když jsme se poznali, první, co bylo, jak jsme začali tady na té chalupě, dělali jsme 25 let, děláme dodnes. Toto jsou všetko včelie produkty, ale méně také známe. Trudí homogená jsou zlisované larvy trudov a oni obsahují velmi veľa hormonů, které jsou prospešné pre mužskou potenciu. Myslím si, že veľa chalupárov to zaujme. Na chalupe v neděli o 16:45 na Jojke.